Dneska je to ale pořádná divočina, dámy a pánové. Delaye, kontumace, pačování, ale jsem rád, že tady jedna stálice, co nám dneska dodává ten adrenalin, tu parádní show a podívanou, jsou to hráči Cyber Gaming, protože ti nejdřív dali parádním backdoorem výhru nad Gunrunners a teď se prali přes 40 minut s Vikingy Creek a nakonec se udolali. A já jsem o to víc rád, že zde můžu přivítat svého, doufám, že i známého Vaška Worst ADC, který už tady před 6 lety byl za námi na stage. Vašku, vítej a co říkáš na to, že jste dneska vyhráli 2-0, ale byly to teda divočiny? No tak všechny zdravím a dnešní hry, no bylo to hodně zvláštní, co si budem, ale teďka jsme dostali taktiku, že každý bude hrát solo queue, protože minulý týden to byla naprostá tragédie ode mě z individuální stránky. Takže jsme teďka týden hráli solo queue, jenom nehráli jsme vůbec spolu. Plus ještě teďka se nějaký spoluhráči o víkendu jakoby zlepšovali po alkoholické stránce, takže to taky nebylo nejlepší. Ale předvezli jsme, že jsme se zlepšili nějakým způsobem individuálně, ale týmově to habruje a snad to nějakým způsobem fixneme do dalších her. Je ještě pořád 20 dní. Přece jenom, jak říkáš, ještě jsou ty 3 týdny, no a ještě nám řekni, jak vůbec ses do týmu dostal. Já jsem si tady kontroloval vlastně tu kvalifikaci, kde ty jsi byl mezi těma legendama Československa i s odstraňovačem, ten nakonec po té, co vám to nevyšlo, tak právě zavítal do Cyber Gaming, ty ses předal nedávno, takže jak ta cesta tvoje do Cyber Gaming byla a ty právě s odstraňovačem máš docela dost dobrou historii a jak už jsme se tady v rozhovoru připravovali a připomínali, tak ty jsi vlastně dvojnásobný šampion za eSubu z roku 2017, takže co to pro tebe znamená zase hrát v Masters lize, i když, jak říkáš, asi to ještě u vás není úplně na 100% týmovým výkonu, tak jak to lolko se změnilo a jak jsi rád, že opět bojuješ tady o titul a svitavy? Hele, tak začalo to tak, že asi 2 měsíce před hitpointem mi psal Míša, odstraňovač, jestli spolu něco neskusíme. To začalo těma legendama, ale to bylo prostě špatný od začátku do konce. Ale bavilo tě to aspoň, jakoby, aspoň no, tak válda jako kompetitivně? Jo, bavilo mě to, jako právě, že to byl ten důvod, proč ještě, nebo proč teďka hraju. No a potom mi psal Lipánek, jestli budu jich sáp, Míšu tam vzali a já jsem jakoby si tak nějak chilloval v pozadí. A potom, jak jim to nevyšlo teďka nedávno, já nevím, předtím, než jsem tam nastoupil, jak jim to nešlo, jsem říkal, jakože, že Lipoš bude asi lepší v džungli a jestli chtějí, tak jim odehrou ADčko, že to sice za začátku bude špatný, protože jsem dlouho nehrál, že já jsem naposledy hrál asi 2 roky zpátky pořádně, takže jsem se musel jako nahrát něco a říkal jsem, že jim to hostnu a teď jsme tady, no. Takže aspoň teda ty 2 výhry mají o to víc příchuť, i když, jak říkáš, není to ideální. A jak teda tvoje příprava vypadala? Spamoval solo queue teď v týdnu, nebo? Jo, maximálně jsem spamoval solo queue. A co říkáš na metu teď na ADC? Hele, z začátku mi to vůbec nevyhovalo. Pořád si myslím, že to není úplně nejlepší, ale... Aphelios a tak? To je šílenost, co? Cože? Říkám Aphelios a tak, to je šílenost. No, je tam jako to, že jak jsem nehrál, tak já jsem v podstatě vůbec neznal matchupy, spousta čempů, co se hraje, teď se dřív vůbec nehrála, takže pro mě to bylo, že jsem se musel všechno naučit v podstatě od začátku, ale pomalu se do toho dostám a snad to do těch finals bude 100% ready, doufám v to. Jako jste na dobré cestě, přece jenom vypadá to, že tady ta liga je docela vyrovnaná právě v tom středu tabulky. O to víc je pro vás cenější, že jste porazili Vikingy Creek. Ještě se vraťme na tu bitvu s Gunrunners, tam zhrál Sivir, tak jak se ti hrálo na ní? No to já nevím, jestli chci komentovat. Ale tak klidně řekni, že to stálo za houby, nebo já nevím. Ale byla to naprostá tragédie, vůbec jsem nevěděl, co se bude dít. Jako můj tým zavolal pěkný Sivir, tak jsem řekl OK. A vůbec jsem neměl co dělat v té hře. Špatný koly, strašně všechno špatný. A tak ta Syndra, to jsi užil víc, protože přeci jenom byl tam jeden zlomový okamžik, kdy my jsme si říkali, tak to je v háji. Dredd umřel na tom midu, už to vypadalo, že máte prohraný teamfight, ale ty jsi tam dal tripla, tak to asi tě potěšilo, nebo byl to takový ten moment, kdy jste si řekli, že to otočíte? Hele, jako spíš tam enemy team nějak nabíhal do mě, nějak divně. Plně... Nebudu říkat nic negativního na ně, ale nemyslím si, že jsem to hrál nějak perfektně, ale spíš opak. Tak ale toho týmu. Triple vám ale sedl. Ale povedlo se. Tak, tak, dobře. Hele, Vašku, tak dobrý, já ti moc děkuju za ochotu a kdybys chtěl něco vzkázat spoluhráčům, fanouškům a obecně na našem streamu, tak dávám ti příležitost a jsem rád, že jsme mohli takhle pokecat. A chtěl poděkovat všem fanouškům, který fandějí CG i v téhle nepříznivé době. Snad se to zlepší a snad se uvidíme na finals a budeme bojovat o vítězné místa. Pecka. Tak jo, dobře, dobře, tak jo. Hele, měj se krásně, my jdeme ještě do posledního důlu. Takže tohle byl Worst ADC, veterán Masters ligy, který, jak jste mohli slyšet, se vrací po 2 letech a přeci jenom ty prsty ještě potřebou trošku pořádně proklikat, ale myslím si, že co je důležitý pro Cyber Gaming, že odchází z 2-0 a historie už se neptá, jestli to byly base trady nebo closery. My bychom se teď měli připravit na další, poslední dneska hru. Zaplať pámbu, Akutsune napačoval v Portugalsku klient a Inside Games jdou do důležitého duelu proti tým Brute. Říkáte si, oni si nechali dát kontumaci, už nemůžou postoupit, no ale oni dokázali právě to první vítězství sebrat týmu Brute a ten potřebuje vítězství jako sůl, protože on je v té soutěži mezi Gunrunners, Vikingy Creek o to 6. postupové místo. Takže jdeme do toho, dámy a pánové, ještě pořádně si pojďte užít tady tenhle předposlední den základní skupiny letní Masters ligy v League of Legends společně s námi, takže pojďte zafandit do chatu, svitavý hype a za 3 týdny se snad vidíme ve fabrice, sledujte náš nově vytvořený Hitpoint Legends 5 event, kde už jsme psali nějaké krátké vyjádření, měl jsem k tomu tady nějaké povídání a ještě vám řekneme, takže držme si palce, ať jsme všichni v pořádku a ať si užijeme pařádní League of Legends, ne dneska, za týden v playoff, ale hlavně i za ty 3 týdny. Takže díky moc za podporu, uvítáme konstruktivní kritiku a za malý okamžik tedy bitva na tom spodku tabulky, ale o to víc pikantnější. Kocourek a jeho banda proti kesavovým farmářům.